pro sebe, chci ho pro Voldemorta. Voldemort čeká v lese. Tak jo, dobře, tak jdeme na to. Jdeme na to? Takže... Přítomní Pokémoni. VZ přichystalo pokésoutěž. Pravděpodobně pěkně prdlou. Přesto překvapivě povedeno. Psát Pokémoní povídku počínající pouze písmenem P? Proč? Pro pobavení přece. Produkty pisatelů poznesly PJZ, vyznávám potěšeně. Připadaly porodcům pestré, přitom peprné. Proto představovalo problém povídky porovnat, přišknout pozici první povídce podařené nejvíc. Porodci přemýšleli, pracovali pilně. Pojďme poodhalit pomyslnou přikrývku. Pozor, prosím. Tak, páté místo. Anonym 183 bodů. Maximum za porodce bylo 100, porodci byli 3, takže... 300 bodů maximálně. 300 maximálně. Nula minimum. Tak. Anonyma kontaktujeme přes e-mail. Pokud to není, pokud to ovšem není. Pokud to je anonym, tak si to může probrat. Anon. Bízlo 196 bodů, cenu mu pošleme poštou. Vlakem. Bohužel nemohl přijet. Nejezdí vlaky, prej. Tak. Třetí místo, Fairplay. Kterýho teda známe dřív pod názvem Terion. 245 bodů. Pokémon. Jo. A kde je? Mrtvej, nevím. Tak, druhé místo, Fighter Mantis. 246 bodů. Ano. Jo. Vrce. Gratuluju. Tamhle poslední. Ještě Vouk, ty musíš poblahopřát, jako proč. Ano, blahopřeju. Mimochodem bylo a líbilo se. Mezi druhým a třetím místem byl jenom pot rozdíl. Tak. Ale nebyl jsem schopný nahrávat první dohromady. Místo, Yamato, 274 bodů. A ten ti přijde pro polku Pokéchundru. Yamata budu informovat já. On poslal seznam preferencí, co by si přál, si chce nejvíc. Ano. Takže víme, že by si přál nejvíc proplacení půlky Pokéchundru. Je tomu tak? Mě to se střipé. Proplacení Pokéchundru. Saiter Mantis dělá druhé místě. My máme si můžete ceny. Můžete vybrat, co zbylý chcem. Pokéceny nebo pokéceny? Takže máme tady... Je v tom velký rozdíl. Pokéčula. Jedna začíná na to. Pardon. Tady něco je? Kirika. Tak jo, teď ho přijdu. Už jednoho mám. Tak jo. Tak jo. Tak, tím pádem Pokémoní booster asi připadne na Fairplay Riona. By si měl vybrat, jestli chce booster nebo figurky. Což mu teda řeknu asi já nějak to soukromně. Vzhledem tomu, že z těch tří zbývajících chlení nikdo, tak si prostě... Fairplay mě pověřil předzetím ceny, ale nevím který, takže jsem mu teď napsal a... Dobře. On je offline. No, není, je online. Jo, perfect is typing. Tak mi kolikátor dostal. A že to bylo obot, můžeš říct. Ano. A my měl to větší. Proplacení Pokéchundru.